Nos je možná dlouhý, nebát se tmy, je sen pouhý, z nedostatků ztrácíš víru, najdi v nich svou supersílu. Pak přestaneš se bát, začneš se zase smát, smutek rychle zahodíš. Budeš o pár schodů výš, potom podíváš se na svět trochu z výšky. Zeptej se mini hrdinů, zeptej se mini hrdinů. Super Mini. Televize Barandov uvádí Super Mini, super žvanilka. Ale zelené ponožky jsem si ke žlutým šatům přeci vzít nemohla. Tak volám Nataše, která má stejnou velikost jako já. Jenomže táta chtěl zrovna volat do práce, takže jsem v tom spěchu vytočila jiné číslo. Ušetřím tě detailů, ale nakonec jsem se jí dovolala. A víš, co mi řekla? Já to nechci vědět, už to nevydržím. Ahoj, Gregu. Ale ne, kecalku, ne, mě z toho trefí. No a já jí říkám, myslím, že do toho nedává všechno. Opravdu dobrý hráč hraje pro tým. Jsem ráda, že jsem na vás narazila. A víš, co je nejlepší? Počkej, to ti musím povykládat. Neměli už moji velikost kalhot, tak jsem to vyřešila takhle. Jo, a museli jsme vylézt pro draka, který se zamotal do větví stromů u sousedů, jenže nebyli doma, takže jsme... V tom minulém filmu byl skvělý, ale v tomhle mi připadal trošku takový, jak bych to řekla. A ona na to, že jdu pozdě. A na motorkách si zabírám modrou. Zjistila jsem, že jezdí nejrychleji, i když i ta červená jela docela... Zavři na chvíli klapačku. Pepo, řekla jsem, že máte být sticha. A navíc jsem si všimla, že první zatáčka je hodně ostrá. Ještě mám plný uši, sklapni už konečně, jasné? Pepo, za trest napíšeš 100krát nebudu vyrušovat při vyučování a hlučet. Promiň, Pepo, to je kvůli mně. Už na mě nikdy nemluv! A ty, Igore, si z té zatáčky všiml? Když do ní vědeš moc z hurta, jako Lojza minule, tak ti nosí. Mirabel, buď ticho, rušíš nás. Zdá se, že na vás nic neplatí, takže si vytáhněte papíry. Ale ne. Kvůli ní jsem dostal trest a nebudu mít ani trochu času na motokáry. A navíc jsme psali přepadovku. Takhle to dál nejde. Už máme plné zuby toho jejího lekotání. Hele, myslím, že vím, jak to vyřešíme. Moc se omlouvám, je to moje vina, vím, že jsem upovídaná. Mirabel, zmlkni, už ani slovo. Běž domů! Už tě nechceme ani vidět. Moc mluvím, ale není to moje chyba. Nemůžu si pomoct. Co to? Vím, že moc mluvím, ale není to moje chyba. Nemůžu si... Neuvěřitelné. Na dobrou čokoládovou pěnu musíme rozpustit čokoládu, našlehat bílky. Hurá! Mám moc kouzelného psaní. Haló, kamarádi, podívejte, co dokážu. Pepa je největší šašek. Igor prská na 3 hony. Lojza je jedlík knedlík a Mirabel je kecka upovídaná. Jsem totiž super kecalka! Pepo, jestli chceš, napíšu za tebe tvůj trest. Budeš moct jít na motokáry. A já také. Nebudu vyrušovat při vyučování a hlučet. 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 Takže? No dobrá, můžeš jít s námi.
Mirabel, pomůžeš mi se slohovkou? A mohla bys nadiktovat můj referát o bílých tigrech? Počkejte, jeden po druhém. Lojzo, o čem máš psát slohovou práci? Na téma prázdniny u moře. Prázdniny u moře. Vyjeli jsme s rodiči k moři. Vzal jsem si lopatku a kyblík a stavěl hrady z písku. Pak jsem maminku poprosil, aby mi koupila zmrzlinu. A tatínka jsem poprosil... Bude to ostré a ve své čtyřce poprčím za 2 na druhou. Juhu! No? Pěkné, že? Díky svému řidičskému umu odráží superkecalka Lojzův útok a řídí se závratnou rychlostí k cíli. Superkecalka svádí těsný souboj s Pepou. Zavři Pepa klapačku! zvládá ostrou zatáčku. Buď už konečně sticha. Podívej, co jsi vyvedla. Všude jsou papíry. Neslyším tě. Podívej na ten nepořádek na dráze. Jo. Ale ne. To jsem udělala já. Měla jsem radši mlčet jako vždycky. No, aspoň, že už nemám svou moc. Igore? Dobrý. Nebojte, už nemám svou moc, už žádné létající papíry. Teď si budeme moct v klidu popovídat. Dělám si jen legrandu, ale chtěla jsem vám říct, jak mě to mrzí. Už budu držet jazyk za zuby. Budu to trénovat. 1, 2, 3, ticho. Uf, dáme si ještě závod? Jede vám pusa a nejde zastavit? Pak nejhorší je tiše být. Ano, si pusu, zkus to zalepit. České znění připravili Zbyšek Pantůček, Ivana Prejdová, Veronika Dvořáková, Daniel Němec, Jana Ďoubalová, Klára Vrtalová, Kateřina Šustrová. České znění v roce 2010 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio AS.